ostní nadechnutí. Dobré ráno. Na dnešní den připadá slavnost zvěstování Páně. V evangeliu se čte 26. až 38. verš z první kapitoly Lukášova evangelia. Mě v něm nejvíce oslovuje poslední verš, ve kterém Maria řekla andělu Gabrielovi: Hle, jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. Tento verš byl motem Světových dní mládeže v Panamě, kde jsem měla možnost být. Z tohoto setkání čerpám dodnes. Nejen, že jsem tam poznala svého budoucího manžela, ale právě onen verš mi pomáhá více důvěřovat Bohu. Odevzdat se mu se svými radostmi i bolestmi. Panamané umí žít mnohem radostněji než my, i když mají o dost nuznější životní podmínky. Učím se nestresovat se nicotnými pseudostarostmi a radovat se z maličkostí. A tak bych vás chtěla v této zvláštní izolované době povzbudit. Najděme si to, za co jsme vděční, z čeho máme radost, abychom mohli žít v naději a nejen ve strachu. Přeji vám krásné postní nadechnutí.